Hej, toto, co mám na prstu, je touchgear, který můžeš získat i ty. Jedná se o návleky na prsty proti pocení, které vám pomohou vyhrát Let's go! Let's go! stresující situaci. Drž hlubu, jádo, teď tu mám řeč, já. Hello, dark... Návleky si můžete objednat na této stránce za výhodnou cenu, odkaz v popisku videa. Ahoj, já jsem se do, vítám vás u dalšího videa a... Oh boy, oh boy, za prvý jsem hrozně přepálený, protože uh, je právě 12.51 a svítí mi přímo sluníčko, přímo takhle mezi žaluzima. Na mě, takže za to se omlouvám, ale aspoň se nemusíte koukat na Mixit, ale tady na krásního Joha. A dneska se podíváme na teďka pravděpodobně jako nejzajímavější stroj, který zase ve hře nachází. Na nejzajímavější desítku minimálně. Je to samozřejmě tím, že je to nový stroj, ale podíváme se na desítkového Joha. Kompletně si ho rozebereme, detailně si řekneme, který díla používat, detailně se podíváme na jeho Pancí, řekneme si, jak s ním hrát. Ukážeme si čtyři replaye a zahrajeme pravděpodobně ještě nějaký naživo komentovaný bitvy. Takže tady budete mít opravdu spoustu gameplaye, z kterého se můžete naučit ten tank hrát. Budete, tam mít, budete tady mít dva replaye s třírankou. Dva replay s dvou rankou a pak ty live naživo bitvy taky s dvou rankou. A pokusím se vám nějak uh, dát všechno, co o tomhle tanku za nějakých 250 bitev, co s ním mám, uh, dát prostě veškeré zkušenosti. Takže uh, je to samozřejmě. Následovník Devítkového joha, uh, ta linie na ten stroj že jenom takhle zpětně byla docela docela v pohodě sedmička je taková, jakože se dá přežít. Osmička je velmi zajímavý stroj, uh, stejně tak jako Devítka a v obě se hrajou docela dobře. jde uh, s má mít pěkný hry. A desítka to už je prostě šílený, šílený kladivo. Uh, ten tank má teda dvě děla. Hmm, začínáte tou dvou tří rankou a tu dvou ranku si musíte vyexpit, a nebo jí máte vyexpenou už z devítkového joha, jakože jí máte vyexpenou už z devítkového joha. Jo, jo, pokud jste na devítce vyexpili dvou ranku, tak jí máte vyexpenou i na desíce, předpokládám. A o, základní rozdíly mezi těma dělama. dvou ranka. Ne, tak jinak, tří ranka. Tři ránka, tři rány v zásobníku, v zásobník vysypáváte 5 sekund, za 5 sekund 900 damage, nabíjte 13 sekund zásobník, což je úplně skvělý, máte tím pádem obrovský DPM, -ko. nabíjte podobně dlouho jako třeba baťák, máte fakt dobrý gun handling a úžasnou pene. Ale těch 900 damage vám trvá udělat 5 sekund. Dvou ránka udělá 900 damage za 1,7 sekundy, ve dvou ranách. Máte horší handling, ten handling není úplně moc dobrý, ale dá se na ně zvyknout, máte horší pene, ale jste prostě schopni udělat 900 damage za 1,7 sekundy a to je něco, co žádný stroj mimo devítky v této hře prostě nedokáže Nepočítám Dead Staru, nebo Prasa, nebo prostě TDčka, co? Uh, střílej hečka myslím jako normální tanky. <kým> jako je tady hrozně důvodů, jako podle statistik, fakt, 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 snad skoro každá statistika nám nasvědčuje tomu, že, to, že ta by mělo být lepší dílo a ono je to dílo fakt hodně dobrý. Já jsem s tím hrál, taky jsem ho zkoušel, to dílo je, to dílo je svým způsobem zábavnější než ta dvouranka, protože uh, ta dvouránka, to prostě dáte dvě rány do dvou vteřin a 20 sekund nabíte. no. A nemáte co dělat. A pak zase jako podstatě pracujete jenom dvě vteřiny a, a pak dlouho nic neděláte. S tou třírankou tam jako víceméně furt něco děláte, nabíte rychle, tím, že jako ten klip sypete díl, tak je to jako takový skoro i zábavnější bych řekl, ale co se týče jako damage dealingu, tak ta dvouranka je naprosto zabijácká. Má 2500 dpmko, ale což je jako naprosto v pohodě. Vlastně ta dvouranka měla stejný DPM jako ta tříranka, když byl Joch na testu. To se asi všichni pamatujete, jak šíleně Broken to bylo. A že prostě i, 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 i hráči, co měli 3K na desítkách najednou dávali přes 4K na Johovy. Uh, no, uh, k té dvourance teda ještě. Mm, 350 alfa na AP, 380 na hitu. Uh, obě ty díla mají 10 stupňů deprese, což je úplně skvělý. Máte 10 stupňů deprese, jako podobně třeba PDB, takže skvěle operujete na různých horizontech a uh, jste schopni tím counterovat uh, vaše weak a tím, jak jste hrozně obrovský, se šíleně obrovský, jste hrozně široký. A někdy schova toho Joha je docela, docela problém. Ještě se rychle vrátím k těm dělům. Mm. Já vám doporučuju si vyzkoušet obě. Fakt si doporučuju si vyzkoušet obě. Dát si prostě 10-20 bitev s jedním dělem, 10-20 bitev s druhým dělem, ať máte nějakou, nějaký objektivní měřítko, ať nesoudíte prostě podle jedné povedený nebo jedné nepovedený bitvy. A říci, který vám vyhovuje víc. Já jsem teda za tance dvou ranky, myslím si, že to bude pik naprostý většiny super unikumů, protože každý super unikum mi dá zapravdu, že ta třírank, že, ne, že ta dvouranka je cesta kvůli, kuli, damáži, že ano. E, každopádně věřím tomu, že, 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 třeba ne tak úplně strašně e, dobrý hráči budou spíš vozit tu tříranku, protože je to dělo s tím způsobem univerzálnější a e, častěji střílíte, takže to je prostě e, taky věc sama o sobě. Uh, o pancíři si povíme něco za chviličku. Uh, co se pohyblivosti týče, maximálka 35, cůvačka uh, 15, takže jste pohyblivější než devítka, je to poznat, jste pohyblivější než ta devítka, takže uh, to je fajn, ta pohyblivost je v pohodě, je to podobný jako třeba E5 bez superforsáže, takže, takže něčemu takovému bych to přirovnal. Podobně jako devítka máte tu úplně novou mechaniku pásů což signalizuje tady ta ikonka u těch pásů, což znamená, pokud nevíte, pokud nevíte tak v rychlosti vysvětlím. Pokud dostanete Trek, pokud vám zničí pás, tak že ho s normálním tangaze nemůžete hnout a s devítkovým a desítkovým johem můžete i při zničeném pásu souvat rychlostí 4 km za hodinu. Takže to je fajn, máte tady tu mechaniku, která vám v podstatě dovoluje nikdy nebýt per permatreknutý a i když vás treknou v tu nejhorší možnou chvíli, tak jste schopný odsouvat za nějaký roh. Případně, když vás enemák třeba trekne a vy už couváte, tak vy tu rychlost ztrácíte pomalu, takže jste schopni jako rychle odcouvat, i když jste vlastně treklí. což je velmi zajímavý a už mi to několikrát zachránilo uh, život, případně nějaký, uh, případně nějaký HPčka. Uh, podíváme se na ten, uh, na ten armor profile. Ten armor profil jako je docela zajímavý, na věži zepředu je 200mm, nominálně uh, zajímalo by mě kde, jo tady to počítá, aha, aha. že tady je 200mm, reálně nás zajímá tady to, uh, víme, že to prostě taká přídržka, uh, je tady hrozně moc úhlů, takže uh, mimo to, že jde joch probít přímo do děla, Přímo takhle do děla, prostě přímo do pokud máte dobrou PNA nebo silný AP. Tak e, zepředu tady jako není úplně jednoduchý toho jeho probít, právě kvůli těm úhlům, no v podstatě jste tady víceméně neprobitelný. Problém začíná být tadyhle krajíčky, tadyhle ty. Tadyhle prostě Tady ty plošky, kde ten armor jako není moc silný a když se tam jako, když tam aimnete, tak tam do 250 mm, stejně tak jako tady ten turret ring, který má řekněme 230 až 250 pak taky v spoty máte tady tyhle ty dvě kopulky. Je tady ta vrchní část, která je trochu slabší, a pak je tady ta spodní část, která vlastně jako je až sem, takhle tady celý toto na obou stranách. Takže pokud, pokud píkujete jenom spoza haldownu, což rozhodně doporučuji využívat jako jednu z primárních strategií s tím, tanku, s tím, tankem, využívat 10 stupňů deprese a právě nějaký ridge line a po střelbě zvednout jednoduše dělo, protože díky k tomu, že máte oscilační věž, tak vlastně máte ty weakspoty na té věži a v momentě, kdy vy jste v Haldownu, tak i, i když zvednete dělo, což v normálních případech se dělá taky, ale tady si už musíte dávat pozor, abyste ho nezvedli moc, protože tady pak uh, začnou být jako ty části trošku slabší, jakože tady jako už třeba hitama jako není problém. Každopádně Uh, jste schopni samozřejmě kam trvat ty kopulky nějakým způsobem manipulováním tou, tou věží a tím dělem. Uh, co se týče armoru na podvozku, tak ten vrchní plát je docela silný, so, so, 175 mm. Uh, opět je to tak jako divně zatočen, takže jako tady vepředu je nějakých 260, 270, 280. Čím víc do stran, tam větší armor, takže tam už nestřílet. Pokud, tak už střílet na vanu protože ta je, ta je slaboučka, takže tam damage pravděpodobně dáte. A samozřejmě si dávat pozor na, na, boky a jak, jak věže, tak hlavně podvozku, protože jste obrovský, je to obrovitánská loď a jste magnet na silnější hečka, jako docela hodně desítek má pene na hečkách na to vás probí do boku. o zadku ani nemluvím, kdy vy máte strašně slabý i zadek věže podobně, jako třeba padebéčko, takže na to je třeba se dávat bacha, ať nedostáváte nějaký šílený Hečko Ten stroj dostává munici, docela takhle sem do nějakém týletý části právě těma hečkama, dozadu častokrát hoří do kopulek, do jední z nich je velitel a dovaný driver klasicky, takže na to je taky třeba si dát. trošku pozor. Co se vybavení týče, co se vybavení týče, přátelé a pánové a dámy, tak uh, kalibrovky na obě děla, protože jste zásobníky a ty kalibrovky se prostě vyplatí. Máte hýty, takže kalibrovky přidávají uh, vlastně o 50% víc pené právě hýtům než AP nebo CR, takže je to Worf. Obranný systém právě kvůli munici, vylepšená optika, uh, akcelerátor. Mám tu dokonalou montáž kvůli HP, ten armor se podle mě nevyplatí. Uh, na, a ta, tady. Je několik možností. S dvou rankou je v podstatě jenom tady ta možnost, protože ten handling fakt je špatný a v momentě, kdy vy dáte vyvážený dělo, tak vám bude chybět ta stabilizace a v momentě kdy dáte přeplňování, tak vám bude chybět ten aim time, takže uh, s dvou rankou doporučuji tenhle setup. Pokud máte tří ranku, tak můžete vozit přeplňování a vertstab a nebo... Vylepšené pohondělo a vyvážené dělo. A záleží to, jak, to, jak vám to vyhovuje playstylově. Já jsem já jsem vozil uh, verctap a připlňování na tří rance, na dvou rance, tady ten setup. Uh, pak samozřejmě zbytek opravy pro vnitřní doplňky. Munice, 46 kusů, uh, nějak takový ammo setup. Uh, Počítejte s tím, že samozřejmě musíte ten počet nábojů vždycky dělit tím počtem granátů, kolik máte v tom děle, takže já mám dvou ranků, takže... To dělám takhle. Uh, rozdělení je to asi v podstatě na vás. Zásoby, takový univerzál, plechovka koli, zase trošku redukce modul damage a crew damage a vylepšený palivo, uh, spotřební doplňky, takovýhle. Uh, legendárka Pride, která se mi nejdřív moc nelíbila, ale nakonec se mi zpětně docela líbí. Uh, musel jsem kvůli tomu prodat Joha, protože VG to mělo nějak buglí. Uh, moje teorie je taková, že když ten tank přišel do hry, tak řekněme třeba od příklad od 14.00 uh, bylo ve hře naprogramovaný, že je bude padat uh, oferka na legendárku na Pride. -a. Ti, bohužel to bylo nějak asi bublí, že ti, co měli Joha před tím naprogramovaným časem, kdy měla dropovat oferka, tak ji nedostali a dostali ji až lidi vlastně po tom naprogramovaném čase, Uh, po tom, co koupili Joha, protože to byl ten trigger té oferky. Takže my, co jsme měli Joha úplně okamžitě po peči, tak jsme museli prodat Joha a koupit Joha, aby nám vyskočila oferka za 3000 goldů. A vypadá to docela pěkně s tím, s tím HD modelem. To vypadá opravdu, opravdu actually mě To bylo hrozný slovo, za to se, ježiš, já se omlouvám, já jsem se trošku líst. Tak, uh, mám tady pro vás teda připravený nějaký bitvy. Uh, první dvě vám ukážu Uh, bitvy s tří rankou, další dvě vám ukážu bitvy s dvou rankou a jo, jdeme, jdeme pomalinku na to. Takže první bitva New Bay, uh, včetně jsem s Irim na firstový účtu, uh, protože uh, kluci se znají a, a, a uh, takže jako tady nemusíte psát, že není úplně chytrý si požívat účty, není, ale, ale v momentě, kdy se s někým znáte, tak, tak jako asi... To je jedno. Uh, oba máme Joha. Oba máme Joha a teď si nejsem jistý, jestli... Jo, jo, oba máme tří ranky, oba máme tří ranky. A uh, na na Bay je samozřejmě úplně jako jedna z nejzákladnějších, nebo... Nebo takhle. Na new Bay se dá hrát jako s Johem v podstatě všude, protože tím, že máte depresi, Haldum, tak se schopný hrát jak na nájezdech, tak ale tady v tom parčíku. A tady v tom parčíku se s tím Johem hraje úplně ukázkově. Protože jste si tady schopní přesně najít nějaký enemáky, našel jsem si tady Joha a 268 a hnedka jsem si tady dal uh, klip. Poslední jsem neprobil, ale koukejte, jak hrozně rychle to nabíjí. Já prostě jsem se stihl jako jenom podívat kolem sebe a už mám zase nabito. A v tuhle tu chvíli vy jste schopni opět rozdat 900 damage. Sice během 5 sekund, ale uh, ten zásobník, uh, ten, ten čas nabíjení toho zásobníku uh, rozhodně kompenzuje ten uh, interklip. Dal jsem si tady poslední ránu do toho baťáka a opět nabím. a v podstatě než jsem dořekl tady tu myšlenku, tak už mám zase nabito a jsem ready tady strestat cokoliv, cokoliv tu píkne. Uh, Pořád tady hru opatrně Haldau, mám depresi, 10 stupňů, takže úplně bez problému. No a našel jsem tady Joha. Joh píkuje po rohu, zároveň jsem si všiml, že mě píkuje Stark, kterou jsem se přes tu zítku trekl a poslední rána. Chtěl jsem ji treknout znovu, ale bohužel jsem netrefil to kolečko, takže z toho byl jenom damage, ale to vůbec nevadí. No a zase mám skoro nabito a to jako já si, já i když jako jsem za dvou ranky, tak teďka když sleduju tady ten replay, tak si na streamu pravděpodobně dneska zahraju zase tu tří ranku, protože uh, vystřídíte prostě furt. Uh, ten gun and Link tady je vidět, ten kruh ne, není zas tak velký, bude to potom vidět ten rozdíl, až vám budu ukazovat replay s tím, s tím doubleshotem, tam je ten handling fakt mnohem horší. Takže jsem tam byl schopný poslat ty dvě sní rány do vany té 268, osmičky, která je teď vystřelená, takže já úplně beztrestně uh, tady můžu. A tady bylo vidět, tady bylo vidět, že jsem trekl toho desítkového joha a on díky té mechanice odsouval, ačkoliv nebo aniž by se musel opravovat. Takže, takže uh, tohle je ta nová mechanika pásů, o který jsem mluvil v garáži. No ale hraju to tady pasivně díky tomu terénu, tím, že je tady, tím, že jsem z kopce, tak tu mám hull down, uh, takže ten joch mě nemůže probít. Já už mám 3,5 tisí, tisíce damage, uh, je mrtvý zatím jenom jeden tank, tady jsem dělal chybu, nechal jsem si dát úplně zbytečnou ránu a bouncenul jsem tady ještě bata, takže tohle to byl velmi špatný klip. O tomhle klipu se nebudeme vůbec bavit. Vůbec se o něm nebudeme bavit, to byla naprostá tragédie každopádně, já se tady teďka snažím furt nějakým způsobem držet to VK, už přichází o HPčka, takže bohužel, bohužel mi tady ta vaše 28 dala hit. Opět, dal jsem jeho vytrek a on byl schopný odsouvat díky té mechanice. A tady jsem to zahrál hrozně špatně a overpítnul jsem tomu grillovi a nechal jsem si dát úplně zbytečný, šíleně velký damage. Což byla velká škoda, protože v tuto tu chvíli mě ten Joh pravděpodobně zabije a bouncenul mě, zvedl jsem dělo a tím jsem Johovi z mě trefit a povedlo se mi tady odsouvat teda mám 4500 damage a oni mají ještě spoustu HPček mají ještě opravdu hodně HPček a uh, a mi tady přijel na pomoc uh, on ještě nějaký hápka má takže tady bude pravděpodobně takeovat nějaký damage, uh, já se tady snažím píkovat na to grilla uh, bohužel misuju, on mě naštěstí taky a všimněte si že už mám poslední dvě APčka uh, na té se tím, že střílíte fakt hodně, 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 tak se vám může stát, že vám prostě dojdou jako náboje. A uh, nestalo se mi to, ale může vám dojít třeba jenom AP, nebo jenom hity, nebo prostě něco takového. Dopadně, povedlo se mi tady dát ještě uh, jednu ránu do toho Joha, bohužel, já, já hlubák, já debil jsem píknul před toho grilla a uh, on mě dopnul. což je obrovská škoda, protože tady ještě byly HP. Uh, ale 4700 damage, taky dobrý. Uh, Aery a můj tým to tady nějak domlátí. nakonec bitva bude vítězná. bylo to MK 4700 damage, V včetně jsme měli skoro 10k, 9600, 700, Netflix 700. Uh, měl 5k, tak, takže takový pěkný double Mendo a pěkná ukázka té rychlopální tří ranky. Efektivita střelby nic moc, nic moc, to musím, musím uznat ale bylo tady vidět, jak, jak, strašně rychle jste schopný rozdat ten damage. Uh, další bitva s třírankou je tadyhle ten přístav lodí je Yamato a uh, tadyhle tuhle bitvu vám ukazuju z velké části kvůli tomu, co se stane na nebo v pozdější fázi této bitvy. Takže Uh, na to se určitě můžete těšit. Tady jsem, ta bit bitva byla hrána na streamu, pravděpodobně jsem teďka něco, něco psal do chatu, nebo jsem četl chat, nebo jsem, nevím, něco jsem dělal. Uh, já to tady trošku posunu a to jsem posunul trošku moc, najel jsem se tady teda do pozice a tady je vidět, tady je vidět ten gun handling, ta přesnost, to dělo, když necháte doměřit, jste opravdu schopný trefovat i na to, že jste zásobník, krásně weak Výhodou té tří ranky v podstatě výhoda v nevýhodě je tím, že máte ten delší interklip, tak si děláte mnohem líp doměřovat mezi nábojema. Což je taková jako zajímavá věc, která, o který, který, jsem si všiml. Uh, vím, že je ten Chieftain tady na ránu, takže se ho pokusím zabít, uh, protože Chieftain má otravný DPM, -ko, mohl by mě hečkovat, hešovat respektive, takže uh, jsem jednu ránu z toho klipu dodal do té sedmice a ty zbylý by na frak právě toho Chiefa. Uh, ta sedmice mě tam před chvilkou vtipně mysnula a tím, že já mám to skvělý DPM na tomhle tom děle, tak uh, mám zase nabito a ta sedmice se tady začíná extrémně rychle rozpadat. Bohužel jsem tady měl extrémní tunnel vision a nechal, nechal jsem se namlátit tamhle od Emila, který mě naštěstí dvakrát odsinkal, takže už nějakých 800 nabouncováno, no a díky mému DPMku já už mám zase skoro nabito, takže nabiju heaty, který mají skalibrovka na 300, 370 pene, takže by tady ty rány měly probíjet, bohužel neprobily, takže... Tohle clip opět jenom jedna. Naštěstí moji týmejti mi uh, město 7 pomůžou. Uh, a jede teďka tu bitvu, jede dvouranku? Uh, zjistil jsem, že je dostala fakt zajímavá čita Kombinace dvou johů, jeden dvouranka, druhý tříranka. Uh, ten s třírankou krásně doplňuje to DPMko. Uh, Ty dvouranky a ta dvouranka krásně doplňuje ten extrémní barst. Protože je ta dvouranka schopná dát, že ho 900 damage za dobu, co ta tříranka 300 podstatě, Protože třští ranka, že jo, dá. Máte nabitou jednu, takže dáte 300, pak nabíte 2,5. Důvranka má nabitou jednu, dáte 400, padá za 1,7. No, prostě chápete to. Uh, takže, aby se zase vrátil trošku k té bitvě, já už tady zakicávám. Uh, já se teďka snažím hrát docela pasivně, ačkoliv to tak nevypadá. Naštěstí uh, tohle to bylo hraný, myslím, v patch day. A tady se mi povedl uh, full clip pěkně hítama do věže toho Emila, aniž by on se mnou mohl cokoliv udělat. Taky mi tam klučina párka bounce nul. Takže už má je 11 na bouncováno. A teďka mi tady pravděpodobně bude píkovat ten Sheridan. A já se bojím, protože on mě může jako jednoduše zabít. Protože stačí jako bhečko, nebo mi jako do mě probít hít kamkoliv. Ale tady opět bylo vidět ta jedna rána do toho šerida na, na tu střechu, ten krásný gun ta krásná přesnost. A to je na té třílance opravdu extrémně příjemný. Uh, no, já jsem, já vím, že tady teďka někde na dvojkový bázi ten email, přesně tak. A já jsem si se najel semka za tuhletu, za tenhle ten baráček a s tím, že si na to Emila počkám. Takže jsem se ho tady odchytl, bohužel jsem ho bouncnul a udělal jsem to proto, protože vím, že já nabím hrozně rychle a když mu takhle stihnu dát zásobník, tak on, než ke mně přijede, tak já stihnu nabít určitě minimálně ještě jednou. Vidíte, že už mám skoro nabito. A bohužel já, já jsem se teďka docela bál, protože už jsem na ránu a nevěděl jsem, kde ten Emil je, protože se mi despotnul a spotl jsem až teďka na proxy a teď jsem si myslel, že jsem hrozně mrtvej. Ale, Emily bouncenul, já jsem mu dal dvě a nabím zásobník. A teďka se budu hrát s tím armorem, snažil jsem se mu strkat dělo do děla. Nějak prostě vrtě, teďka vidíte, že zvedám, zvedám dělo, ať mi nemůže aimit kupolky. A mezi tím já jsem stihl nabít a tím, že Emil taky nemá absolutně žádný DPMko, tak mě se povede ho tady Uh, mu dát ještě klip a ten náš tým ho doklepne Tady full HP Emil, když jsem byl na ránu a tohle je ten moment, o kterém jsem mluvil že vám ukazuju kvůli tomu tenhle ten replay, protože s tou tří rankou vy jste prostě se zásobníkem schopný na DPM -ko, takhle šíleně si povodit uh, tank a to jste zásobník a je to má to opravdu taky strašně velký potenciál ta tří ranka uh, takže nakonec docela pěkná bitva, 5579 uh, damage, MK High uh, Steel Wall, uh, tady tohle to nebylo, ten to kráda byl MK, uh, 26, 25, 21 efektivita, takže not great, not terrible, ale uh, ukázka si myslím docela pěkná. Tak, tohle to by byly dvě tří ranky, a dvě tří ranky, a teď se podíváme na dvě dvou ranky. Uh, první z nich, první z nich bude na uh, námořní hranici, včetně s Grosem samozřejmě pan Vojtěch Novák. Uh, pan Vojtěch Novák uh, hrajíc uh, svého Joha s prokamufláží, respektive s high kamufláží. A uh, právě tadyhle, my jsme s Grosem hráli uh, v týhletý, nebo tuto session, tak jsme hráli právě Johy. Gros hrál tří ranku, já dvou ranku, a právě byl to úplně skvělý krásně se dařilo, měli jsme nějakých přes 80, snad 6, 7, 8 win rate. A bylo to, bylo, bylo to fakt nice. A tady ta bitva bude krásná ukázka toho, jak jsou schopní se doplňovat. Za prvý dva johové, jeden s dvou ranků druhý s tří ránkou, hlavně ta ukázka té tří ránky. A jedna třeba, jedna jako fakt důležitá věc u té tří ranky je, že vy díky tomu, že máte kratinký interclip, interclip tak jste schopný stíhat tanky na krosu. Příklad je tady ta mapa. klasicky, když se spotnou třeba heavy, tam kde se spotla ta E4 a krosujou, tak s normálním zásobníkem stíháte dát ránu maximálně dvě na tom druhém krosu. Ale s tím johem, díky tomu kratinkému interclipu, tak jste to schopný udělat mnohem rychleji a mnohem spíš stíháte dát full clip, Nějakému tanku, který někam krosuje, než uh, než ostatní, jakože generický zásobník, když to tak řeknu. Uh, další obrovitánskou výhodou té dvouranky je, že máte dva náboje a máte docela vysoký modul damage. Je to 120, ale máte 450 alfů a máte dvě rány. A máte vysoký modul damage. A máte dvě rány. Máte vysoký modul damage. No, co tím chci říct? Vy jste úplně skvělí na double trackování. První ráno si treknete, nepřítel se opraví. Vy ho treknete po druhý, a on se třeba znova opraví, ale to už je vám jedno, protože dali jste si damage, pokud teda dáváte treky s damagem, uh, jinak to není za stolik efficient. Uh, a on je bez oprav, takže a pak to můžete udělat znova. A nebo v momentě, když Uh, nemá týpek opravy, tak víte, že jste si ho tady. Například druhou ránou jsem si krásně trekl to kpfko a Gros ho mohl bez problému dopnout. Takže zatím tady máme 19 damage a uh, já čekám teďka na reload. Ten reload není vůbec zas tak dlouhý na té dvou rance. Je to jenom něco kolem 20 sekund, což uh, je to trošičku delší, než má třeba nebo 5 nebo 5-7 hevina. Uh, v celku zanedbatelný. Uh, ten rozdíl, jako nikdy mi, nikdy mi nechybilo nějak výrazně DPM, ty dvou rank. A tady je vidět jedna, dva a estovce se jsem dal prostě takhle, like this, tisíc damage a přijel gross a Estovku v podstatě dořešil. Uh, takže z full HP Estovky už není úplně full HP Sovka a ten grill tam teďka nalítne. Estovka uh, dropla dolů a NMAQ má body, NMAQ má body a hlavně tamhle na zádech je TVP, Takže já jsem se otočil, dal jsem mu instantně dvě rány za 900 A bohužel on mě teďka klipne uh, Jo, uh, Gros ho bouncenul, což není úplně dobrý, protože ho teďka nemáme ani jeden na klip A zároveň já jsem teďka na dvě rány od toho TVPčka, případně na dvě rány od té S75 A ještě se tady objevilo e-kilo No a v tuhletu chvíli začneme s Grosem trošku tahat Gros se teďka sebral a jel na c, a hned to TVPčko a teďka mi pingoval, že se to TVP objeví tady za náma. Uh, ono mě bouncelo, já jeho bohužel taky. Druhá ráno se už naštěstí povedla. To znamená, že v tuto chvíli je ten cápek na dvě rány ode mě nebo od Grosse a jsme už jediný živý. Uh, proti S-stovce právě tomu TVP, tamhle s 75 s tím, že ještě my ke všemu nemáme body. A já jsem si teďka říkal, no já jsem mrtvý, já jsem hrozně mrtvej. Naštěstí, naštěstí Gros byl uh, na mě předmířený čeká tam někde vzadu. Mně se tady povedlo treknout uh, to TVPčko. Uh, kdybych věděl, že pojede prdělí, tak bych mu zkusil dát hečko a díky tady krásní spolupráci a díky toho, tomu, že Gros měl tu tří ranku, tak mi tady pomohl s tou s 75 která na mě pušnula. A v tuhle tu chvíli už ta bitva vypadá o dost líp. Uh, vyrovnali jsme ten uh, HP difference. Bohužel tadyhle se mi nepovedla Uh, nepovedl Snapshot do toho TVPčka uh, to znamená, že on teďka má možnost zrotovat, nabít zásobník což dokáže být hodně nebezpečný a já nabím klip a Gross tady kouluje, uh, že ať držíme pozici uh, někdo z nás by měl jít pro Ačko, ať se nám fakt nestane, že Uh, hrajeme nad vládu, protože jak asi víte, tak já nad vládu fakt nemám rád právě kvůli tomu, že kolikrát vyhrajete nebo prohrajete na body, i když by ta bitva byla jinak vyhratelná, nebo byste si nastříleli ještě víc, kdybyste nevyhráli na body. Ale tohle to pravděpodobně, pokud já hraju nad vládu, tak je to proto, že uh, tak to bylo hran pravděpodobně v noci a nemohla nás to hodit do bitvy, takže samozřejmě pokud spojíte matchmaking z nad vlády i ze střednutí, tak je víc lidí v Q, takže by vás to měl mečapnout rychleji. Každopádně teďka už nám tady červeně svítí body. Uh, nám se tady povedlo společnýma silama zabít tu stovku. Kdo se teďka mezi tím rozjel pro to Ačko a já čekám, kde se objeví to TV. Po. Nechávám si tu jednu ránu v tom zásobníku, nepřívím, kdyby se tady přede mnou někde objevilo prostě. A cápek, cápek se objevil tady přede mnou. Uh, já jsem ho tak nějak jakž tak aimnul a tohle to vypadalo jako kdybych měl prostě aimbot, ale hraju na tači, takže tohle to bylo opravdu postivě e, zaměřený a povedlo se mi ho tady dopnout. Takže pěkná bitva, pěkný bratři ve zbraní, pěkný carry, double A my mezi se, že to opět do, videa docela, docela pěkná, obstojná ukázka. Jožina. Byl e, bylo to teda MK, válečník, bratři ve zbraní. Uh, opět přes 9000 včetě, opět double WM -ko, uh, 16, 15-14 efektivita střelby. S tou dvou rankou musíte uh, hodně dbát na tu efektivitu střelby. Podobně jako jsem říkal u Devítkového joha. Hodně vás bolí, pokud z těch dvou ran jednu nedej bože dvě, nedrevíte, neprobijete, neproměníte. Uh, hodně se to potom promítne na tom celkovém damage, protože. Uh, Prostě ty bitvy krátký a může vám to potom pravdu uh, chybět. Viděli jsme námořní hranici a podíváme se ještě pravděpodobně tady na tyhle ty doly nejspíš. Teda pravděpodobně, asi jo. Podíváme se na tady ty doly, uh, což je opět s grosem, je to, je to z toho stejného večera. Opět gros tří ranka, já, já dvou ranka. No a na dolech? Uh, moje osvědčená strategie s Johama, s mou rankou je, taky jsem to říkal, uvěda s tou, s tou devítkou, tak uh, je na roh ve městě. Uh, proto, nebo jo, tady jsem. Uh, my, my, jsme tady, my jsme tady nejdřív jeli uh, na nástřel, protože jsme byli dva, ale. Uh, to se omlouvám já, ale ta bitva se potom bude odehrávat ve městě. Uh, se jsem jet právě na roh do města. Uh, protože vy s tou dvourankou tak vy jste schopni tam najít nějakou heavenus, potom si nějakou heavenu a, a dát jí třeba dvě rány vůbec než on k vám dojede a v tu chvíli vy jste schopni zajet a uh, krásně na tom profitujete, Tady jedna rána do té pět čtyřky uh, uspěla, druhá už bohužel ne a tady to musíme backnout, protože uh, nám pušujou město, mají tam E100, mají tam Joha, mají tam krána, takže nějakých přes 7000 HPček uh, se nám válí ve městě, takže... Uh, s Grosem to jedeme s firemit. No za chvilku se stane, za chvilku se stane zajímavá věc, že um, on, teď, on teďka on Gros umře. On teďka Gros umře a uh, zkus všimněte si co, že ha, můj net. A pak přišel nějak, myslím do chatu a, a, a začal hrozně nadávat, že měl prostě pingy, najel jsem na open prostě hold hold internetu někdy neporučí. Takže už v tuhle tu chvíli je ta bitva 0-3. A vypadá to strašně prohraně. Já mám, já mám zatím tři rány z této bitvy, dal jsem tam klip tomu Jehovi. A e, Teď mám pocit, že na mě jede ta 5-4, ale zároveň mám pocit, že mě píkne ten leopard, což se opravdu stalo. Takže jsem si tam předmířil a zabil jsem ho. No teďka tady jede Ekilo, který jsem bohužel ještě ke všemu mysnul. Jako tady ta bitva, to, když by se na to člověk podíval, tak tohle to prostě nejde, nebo nemělo by to jít pravděpodobně vyhrát. No, když bádi jsou tu doly a v momentě, kdy vyhráte kopec, tak můžete vyhrát i naprosto nevyhratelný. Takže i přesto, že tady to naše PTAčko bounce tu 5 čtyřku, a oni mají na tu 5 čtyřku, a té třícu, tak mě se tady povede, já čekám, čekám, ne, nenechám se baitnout, dávám ránu tříce, dávám druhou ránu tříce, kterou, respektive, střílím druhou do tříci a bouncují na upper play, což absolutně nechápu, jak můžu bouncenout té třicítku takhle, a to pétáčko mě tady ještě zablokuje, uh, já chápu, že si chtěl dát ránu, ale já jsem kvůli tomu teďka nestihl ujet a dostal jsem damage od, tý, od tý té třicítky, takže tady jsem byl docela fakt jako vsteklý na to pétáčko protože cápek prostě, a ješ, ještě mi tady vyždral ten kill, což mimochodem... Bylo by to rase jiné, i kdyby, kdyby to ptáčko tady nezabilo tu pět čtyřku, ale nebudeme předbíhat. Já jsem si tady zabil tu té třícu a instantně přebíjím, protože oni mají uh, tanky dole, estovka se pomalinku hrne na kopec, krán, grill a joch jsou dole, takže já mám rozhodně časy přebít a potřebuju mít plný zásobník, protože s trochu štěstí mám tu estovku na dva zásobníky a stačí jedna rána od toho PTAčka navíc. Takže já si nabím, už mám nabito a ta mrtvá té tříce je tu docela příhodná, Uh, ty rány, tu druhou ránu jsem si pojistil hítem, ať uh, prostě mu zmizí ty hápka. No a nabím. Furt se tady za tu mrtvolu, hraju tu takhle spoza toho rohu, už mám 3400 damage a budu to teďka hrát pasivně. Tenhle ten tank, uh, opět jako ty devítky, uh, potřebujete v těch bitvách hrát o čas. Tenhle ten stroj uh, scaleuje prostě s časem té bitvy. Uh, použiju trošku League of Legends terminologie, čím díl ta bitva trvá, a no, no jasně, čím díl ta bitva trvá, tím, tím, silnější jste. Protože v late gameu, kdy už není tolik tanků, tak díky tomu, že jste schopni udělat hrozně rychle damage za hrozně krátkou dobu, jste schopni udělat prostě třeba tady to, že si zabijete stovku a hnedka další ranou prostě joha. A najednou už mám 4 killy, najednou z 0-3, co to znamená, 4v7 situace. Je 2v2 situace, kdy nám teďka to ptáčko umře na toho grilla. bádně ten grill teďka nabíjí, nemá adro, takže já vím, že bych měl stěnout pravděpodobně nabít. že na jistotu, na jistotu APčko do něj, vykřičník a zramuju ho. Tady jsem v moment, kdy jsem si všiml, v moment, kdy jsem si všiml, že uh, jsem mu dal vykřičník, tak jsem ho doramoval, nestřílel jsem to je takový zvyk si nechávat prostě tu, tu, ránu, pokud nemusíte střílet. Ale pak mi došlo, že ten kran je vlastně dole, takže si stejně přebyl. Takže jsem ho tady tak jako ještě schodil z toho hilu. No a zbývá už jenom ten poslední krán, já mám 5 kg, 5300 damage a díky tomu, že je tady na tom hilu hrozný vrakoviště, prostě čtyři mrtvoly tady a to je tříta hnedka za rohem, takže to je pro mě úplně skvělý, je to všechno to je hull down, za vším schovám ten svůj hnusný velký papírový podvozek, a můžu píkovat jenom tou vodou silnější turetou. A to přesně udělám i tady. Já tím, že jsem si celou bitvu docela držel HP, tak uh, nemám kam spěchat a naopak to hraju pasivně. Já jsem couval, abych toho krana vylákal a to byl. Uh, jako, toho jsem chtěl docílit. To byly prostě mind games tady to. Já jsem to backnul, já jsem. protože ten krán byl v Haldownu a já jsem ho potřeboval z toho Haldownu vyhnat. Uh, takže v momentě, kdy jsem beknul a jeho jsem vylákal, od řekl, ha, on se bojí, jedu, no ale tím, že se rozjel, tak uh, ujel z haldownu. Což, což, je to, čeho jsem potřeboval dosílit, abych mu dal tady damage. Je vtipný, že krán má 3 má 3,5 sekundy interklip a já mám 1,7. Takže já vlastně mu stíhám dát celý klip, mezi tím on co nabije půlku jednoho náboje. Nebo pokud má, chápete. Takže jsem mu dal tady dvě rány, v, tu, v tuhle chvíli ta bitva by už neměla být prohratelná, protože i kdyby mi dal damage nějaký, což se právě teď stalo, tak já prostě nabiju hýty a ty dvě rány si pojistím. Uh, takže dávám jednu, dávám druhou, 6 kill, 6800 damage a tady tu bitvu, která vypadala naprosto tragicky, uh, nakonec vyhrávám. Uh, takže myslím si, že tohle to byla opravdu pěkná ukázka Joha, dvou ranky, gameplaye, přemýšlení, jak s tím dělem hrát. Uh, bylo to MK, bylo to válečník, high caliber, půlovka, Uh, zásadní přínos, který jsem solo a Grosík, bohužel, uh, Don't blame him, to prostě. Vojtu v internet je někde, vojtu v internetu. No. Uh, máme to tak vždycky, pokud někdo z nás má mít dobrou hru, tak ten druhý vždycky musí umřít. Vždycky to tak je, vždycky to tak máme. Umřu já, mám, rá, mám ránu dvě, Gros má sedm 8 osm tisíc. Je to opačně, je to prostě opačně. Uh, takže uh, to je takový trošku usměvní. Uh, docela pěkná hra, mm, efektivita třeba 28 17, opět not great, no terrible, ale mohlo by to být rozhodně horší a docela pěkný carry ještě vás linko týznu, protože jak si můžete všimnout, tak tady mám další dvě bitvy s Johama a pravděpodobně pravděpodobně uh, čekejte velmi brzo velmi brzo, pardon, velmi brzo videjko kde uvidíte právě nějaký ještě opravdu O dost lepší bitvy, než jste viděli teďka, takže se máte rozhodně uh, na co těšit. Tak, uh, jak jsem slíbil, tak taky udělám. Uh, dám ještě jednu, dvě naživo komentované bitvy. Dvě, ať, ať tady máme. Ať tady máme uh, šest bitev v tadyhletom tom A nebo jenom jednu, a necháme to napět, protože teď už koukám na stopáž tohohle videa, je to skoro 40 minut, takže. Tohle bude opravdu naprosto kompletní guideline se spoustou gameplay. A máme tady opět port Bay, teda New Bay. A já to zahraju úplně stejně jako předtím a pojedu, uh, jako předtím jsem tím v tom replay a pojedu do města. I přestože mám dvou ranku, tak i tak pojedu do toho města. Uh, tým by měl jít pravděpodobně se mnou, iS4, iS7, ST, support HP, sebou mít budu, takže to je fajn. A. Mají pady B který bych tam mohl chytit na krosu, E5. -ku. Tady by mohlo něco. Tady by z toho mohlo něco vzejít z téhle bitvy. Už jenom podle matchmakingu. Tak mám tro, trochu strach, že ta I7 je ta tady. Zabere pozice, dobrý. Ty jedeš. Jeden trek. Počkám si. Tohle nebyl trek, nevadí. A E5 nebyla reaktivní, což se mi zas tak nehodí do krámu, protože. Tím je redukuje ten barst a dělá moje DPM ještě horší. Jo, tak takhle, stečko roz... Ne! Jaj, víkendový hráč, když je středa. Kudry. Tak, no, nevadí. Uh, měl bych tady dát klid do té E5. Jedna. Druhá. No, tohle je přesně důvod, proč já preferuju tu, tu dvouranku, protože vy jste schopný takhle rychle dát tolik damage a to je tak strašně moc sexy, že. Až to prostě není hezký, tak. Nabiju si za 6 mám nabito. Uh, klipnu tady tu 113, která na mě nekouká. Jedna, dva, tak. Trošičku low rolly, ale to nevadí. Uh, je hrozně příjemný s, tím, s tímhletím strojem high rollovat, stejně tak jako je nepříjemný s tímhletím strojem low rollovat. Protože uh, váš, vaše RNG vám dovolí dát až přes 1100 Respekt, no, až přes 11 damage, což je fakt jako hodně, mně se to povedlo jednou dát na dvou rance, na dvě rány, přes 11 damage. A stejně tak taky můžete dát, prostě, vlastně kolem jako slabých 700, takže ono to má svoje pro a proti. A tady ta bitva, ale nevypadá úplně nejlíp, ačkoliv oni mají teda hodně tanků, jako na málo HPčkách. Já nevím, jedna V7 carry, let's go, ale asi ne, že? jedna, dva, no. Ale co teď prostě, já teď nabím. Já teď nabím. Schovám se tady za ty mrtvoly. Nestinu bohužel asi nabít, asi určitě nestinu nabít. musím si zabít tu E4. Oh, cože? Jak je to možný? To je ale... Kdybych ji zabil, tak by mi nedal ránu. Na druhou ránu bych použil na zabití té pětky, no asi bych stejně umřel, ale to, to, je, je, ne, to musíme dát ještě jednu. To, to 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 Ne, ne, ne. Tak ne, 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 ne takouhle prohru nemůžu skončit. To to, to nevím. 3900 damage můj tým použil klasicky, tak nějak nic neudělal. tohle asi ani komentovat nebudeme a uh, zkusíme, nebo dáme jednu další bitvu. Víte co, dáme jednu bitvu s tou třírankou rankou naživo. Tak hodím se na ten setup, jak jsem preferoval. A mo se tam na třírance rance jsem vzal takovejhle, myslím, je přesně takovejhle a jdem na to. Tak, hnedka doli, takže super, takže... Mají krana, mají padebčku, mají dvě padebčka, mají dvě pět hviny, oni mají pět autoloudrů. OK, já mám takový pocit, že ty jich autoloudry pojedou hodně do města a naše heavy nejedou na hill, takže já budu muset jít na hill, chtě nechtě taky. Ačkoliv bych jel sem na ten růžek jinak, tak by to nedopadlo dobře. Potkal bych tam enemy zásobníky a mohl bych jít jako do garáže prostě do půl minuty. Tak, tak zkusíme být dominantní tadyhle na horizontu. Ahoj, pane Tak. Dal mi jednu, má, on má ještě jednu v klipu. Dal mi dvě, OK. Jsem trošku čekal, že ho ten náš tým jako strestá víc, ale. Co už, tak. Uh, budu fokusovat to PDBčko. Bounce, super. Další PDBčko. A 268čko vzadu, kterou nestíhám. A... Uh, Okej. Okay. Nabiju si ten klip. Nabiju si klip a možná zkusím takenout kopec. Možná zkusím takenout kopec. Mám nabito, takže... se budu moct bránit proti tomu kranovi, pokud mě tady... Tak. Škoda, tady těch dvou rán jsem měl to jsem měl dát ty demidže. Protože mohl ten kran teoreticky umřít. Tak, kdo z osmička píkuje teďka? Já mu tam jednu. Nabiju se rovnou klip. Nejsem jistý, jestli svítím nebo ne. Pravděpodobně ne. Já zkusím zabít tu 500 hevinu tady. Pomůže se stupní deprese, Nezmínil jsem, že uh, obě tady ty děla mají docela dost slabý HEčka. Uh, ta dvouranka má... To mě bouncela, ta 28, to bylo štěstí. Ta dvouranka má 515 alfu na HEčku. Uh, tady to dělo má... 400, myslím? Myslím si, že necelých 400. Uh, chci, chci, tím říct, že ty HEčka nejsou opravdu nějak jako silný. Tak, dá tady klip hevině. Ježíš, já jsem tak křivej dneska. No ale už mám 3100 damage. Uh, Díky tomu DPM, já budu schopný ještě. Uhneš? Díky tomu DPM, budu schopný ještě tady namlátit do 500 hevinu. No, tak nabiju a tamhle. <laughs> Kdybyste náhodou někdo přemýšlel, jak hrát 30B, tak tady máte exemplární příklad, jak ho nehrát. Doufám, že budu mít pohyblivost na to si pro ně ještě dojet. Rád bych si do, do ní dal ještě zásobník. Takových 900 konce by, by mi vůbec nevadilo. Jeď. Ukázka pohyblivosti, která je taková not great, not terrible. A ještě aspoň dvě. Jedna. On mi tam vyjede, to snad ne. No tak ty ježišmarja, tak tohle ta by byla snad ještě horší než tamta. Uh, ale trojranka v praxi. MK 3700 damage, MK na, tom, na těch joách jsou extrémně, extrémně, extrémně jednoduchý. a uh, 98 MX za 255 bitev, to je, to je šílený, to je šílený. Uh, hodím se tam zpátky tu dvouranku, protože to je to dělo, které já preferuju, ale uh, ukázkou nebo ukázku s stříran, jste tu měli. Tak jo, tohle to by bylo teda uh, celý ta, tady to videjko, skoro 50 minutový, takže pokud, pokud jste to dali celý, tak určitě to napište a budete ode mě mít opravdu velký respekt. Já doufám, že jsem vám řekl všechno, co vím a co potřebujete vědět k desítkovýmu Johovi, že jsem vám řekl dost k oběma těm dělům a na základě tohohle videjka se třeba budete lépe rozhodovat a pokud se vám video líbilo, tak budu hrozně moc rád, když hodíte palec hore. Uh, strávil se na něm docela fakt dost času. Uh, pokud se tu nový, tak nezapomeňte odebírat uh, tenhle ten kanál, ať vám neuniknou da žádný další nový videa, uh, třeba detailní recenze všech nových takhle tanků, co přijdou do hry. Nezapomeňte čeknout popis videa, nezapomeňte se podívat na Touch Gear E-Shop, uh, kde už velmi brzo se možná objeví něco nového. Ale nebudu, nebudu předbíhat. Uh, uh, Join ten náš komunitní Discord, uh, dejte mi flow na mixero Instagramu, ať máte uh, nějaký trošku zákulisní přehled. A je jedno. Mějte se moc pěkně, ještě jenom děkuju a u nějakého dalšího videa nebo streamu se mějte. Zatím, ahoj.